tom, že strážníka, který zabíjel ve Vysokém Mýtě, budou stíhat ve vazbě. Doplníme podrobnosti. Hodin, posloucháte Radiožurnál. Ondřej Látel má zprávy. Soud vrátil k došetření obžalobu radních v kauze Opencard. Ukrajina ruší neutralitu, země se tak otevírá cestu do NATO. V hokejové NHL dál řádí příušnice, v podezření jsou tři hráči Pittsburghu. Na dálnici D1 na 100 kilometru ve směru do Prahy pozor na odstavené auto. A zítra bude zpočátku slunečno, čekejte jasno až polojasno. Na severu a severovýchodě až oblačno. Teploty do 11 stupňů.